Dobrý den, žáci. V tomto výukovém videomodulu si ukážeme jednotlivé rozdíly mezi klávesnicemi a seznámíme se se základním dělením klávesnic podle druhu připojení k základní desce. Například tato klávesnice proti standardním blokům alfanumerického charakteru, funkčního charakteru, řídícího charakteru a numerického charakteru, kdy klávesy z funkční oblasti, poslední tři, jsou vloženy do řídícího bloku, obsahuje navíc tři klávesy, usnadňující uživateli práci. Takže uspání, vypnutí a odemčení. Tato klávesnice obsahuje zase alfanumerickou část, funkční klávesy, řídící klávesy a numerickou část, navíc má tlačítko pro vyvolání kalkulátoru a tlačítka pro ovládání hlasitosti, dále pro přehrávání a pauzu. Tato klávesnice má specifický tvar, ale není to nějak podstatné pro její funkci, ani z hlediska ergonomičnosti. Je to spíš jakýsi design nebo image. Tak obsahuje alfanumerickou část, část funkčních kláves, numerickou část a část řídících kláves. Zde je zajímavé, že jsou klávesy uspořádány svisle. A dále má tato klávesa v této horní části tři tlačítka. Tlačítko Mail, pakliže je v počítači nainstalován poštovní klient, dojde při stisknutí tohoto tlačítka k jeho aktivaci. Dále tlačítko Web Home, to je tlačítko, pakliže máme nainstalován internetový prohlížeč, tak při jeho stisku dojde k načtení domácí stránky. A poslední tlačítko, které slouží k vyhledávání, search, a při jeho stisku dojde ke spuštění vyhledávací funkce a je to o tom, kde se zrovna nacházíme. Pokud budeme v operačním systému v průzkumníkovi, tak budeme vyhledávat soubor a budeme-li v textovém editoru, tak budeme vyhledávat text. Tato klávesnice je už skutečně jakýmsi přepichem až luxusem pro běžného uživatele asi nevyužitelná. Jedná se o takzvanou multimediální klávesnici, která kromě alfanumerického bloku, funkčních kláves, numerického bloku, řídících kláves, obsahuje ještě celou řadu dalších tlačítek, které slouží k nejrůznějším účelům. Víceméně se i tlačítka dají poté přeprogramovat, ale jak je patrné, tak se jedná zase o standardní tlačítka pro poštu, hudbu, kalkulátor, vypnutí počítače, ovládání zvuku, pouštění, přehrávání hudby a filmu, listování a zavírání a hledání, záložky a tak dále.
V současné době se můžeme setkat se dvěma rozhraními pro připojení klávesnice. Ustupující rozhraní PS2, které má standardně fialovou barvu a na sobě symbol klávesnice. Dále běžnější rozhraní USB, kterým se prakticky v současné době připojují všechny klávesnice. Samozřejmě nesmím zapomenout na bezdrátová rozhraní, zejména tedy Bluetooth. Nyní si ukážeme, kam se připojuje klávesnice na desku. Svého času existoval ještě jeden typ připojení, který vám neukážu, protože už je to skutečně historická záležitost. Hodně se podobala konektoru PS2, ale jednalo se o výrazně robustnější DIN 5, ale to už je skutečnou historií. Takže zhruba tak ještě před 2-3 roky, ale i dnes se můžete setkat s připojením klávesnice ke konektoru PS2. Jsou tu dva a ten fialový je pro klávesnice. Ten zelený je pro připojení myši. A další v současné době velmi používaný typ rozhraní pro připojení klávesnice je samozřejmě USB, respektive i zde USB. Eventuálně se klávesnice připojuje bezdrátově. V dřívějších dobách se jednalo o IRDA port, což je využití infračerveného záření. Zde byla jednoznačná podmínka přímé viditelnosti. Tento port je v dnešní době nahrazen portem Bluetooth, který tuto podmínku již striktně nevyžaduje a díky tomu můžete prakticky s klávesnicí chodit po místnosti.